Травмой. No, nikoho tam u tebe nevidím, ale zatím tam máš čistý cinky. Ty bo... Super, sedle. To jo, vole, sedle. Super, sedle, nikoho tam u tebe nevidím. Kámo, bez píči, ale nikoho jsem tam neviděl. Nikoho jsem tam neviděl, bez píči, vole. Tak to ne. Tak to je timing jako zmrt, vole.